Magic Box uvádí... Odstřelovač. Pohyb. 2 muži. A těch kos je asi 40. Kozy nejsou s nikým. Ty můžou žít. Ústup? Primární varianta je horem, sekundární po silnici, terciální po řece. Kromě ryb nás nikdo stopovat nebude. Sera půjde za měsíc do zdravotní školy. A tohle se ušila sama. Paráda. Je tohle vůbec mírová mise? Většinou to zrovna mírem nezačíná. Ale tady je podezřelý klid. Tábor americké armády Lemonier, Etiopie. Na těchhle sousednicích ne. Rychle mi sestavte jinou možnost. Velení, tady TS-129 přepínám. Wilsone, kde máte sběrný bod? Pane, mám současnou pozici TS-129. Mise ukončena, jsem 8 kilometrů od sběrného bodu, přepínám. Velení, tady zmije. Naše jednotky se blíží ke sběrnému bodu, přepínám. Pozor, naši se blíží. Zmije, tady velení. Pozor, možná se blíží nepřátelé. TS-129 na jejich 12. Dej mi polohu. Cíl je v sektoru Bravo, daleko. Vozidlo s kulometem. Kolik? 790 metrů. Vítr na 3/4, přidej 2 vlevo. 810. Tmavá skvrna na silnici. Cíl mám. Jo, vidím. Můžeš pálit. Zásah. Velení, tady zmije. Nepřátelský cíl zasažen. Přepínám. Zmije, tady velení. Rozumíme zprávě. Přepínám. Odhlaš, to je čas jít. Velení, tady zmije. Mise ukončena, balíme to. Sakra. Zmije, pozor. Nepřátelské jednotky se blíží do sektoru Bravo. Neměli se dostat tak blízko. Křivej strom. 675, 50 km za hodinu. Pozice na kulomet 900 metrů na 3/4. Můžeš pálit. Šéf, co? 920 na 3/4. Jasně, Donny, jasně. Můžeš pálit. Nevidí, kde jsme. Dobře, a co náhoda? Velení, tady zmije. Nepřátelské síly zastaveny. Konec.
Naši pokračují ke sběrnému bodu, konec. Jsme pod palbou z ručních zbraní a minometů, konec. Velení, slyšíte mě? Odpojit. Skvěle vycvičení muži 8 kilometrů hluboko v zemi, kde nemáme co dělat. Dostanou se ven sami. Odpojte to. Hned. Spojení, slyšíte mě? Zbalte to a jdeme. Dobře, balíme. Nic tu nenechte. Ano, pane. Rychle! O tomhle zpravodajci nemluvili. To ohláš! Sakra, nemám spojení. To není možný. Ztratili jsme spojení. Nechali nás tu. Neboj se, to zvládnem!